Já tu krávu za... Sousedka na zabití 4 v hlavních rolích. Matěj Kašpar jako Matěj. Loser, prostě loser. Lenka Breeding jako Kung. Spíš Kung, hrozně páchne. Jana Kadlčková jako Pál. Tahle taky páchne, fuj. Josef Břečka jako Evže. Tohle chodící horečku nesnáším. Martin Šime jako Halina Stavičková, teda Houškové. Kde jste tenhle bordel vyhrabali? Hrůza! Ty hrůze! David Piskor jako Vlasta Zradová.